Vy tu co? Snad se v tobě taky neozvalo svědomí. Ne, se mnou nepočítej. Co chceš dělat? Obsadit baronovy pozemky? Aha. Víš přece, kdo nad ním drží ochranou ruku? Aha. Don Giusto Provenzano. I kdyby to byl sám papež, já na to kašlu. Ale my ne. Jestli proti němu hneš prstem, tak tě oddělají buď četníci, nebo jeho lidi. Už to zkoušeli. Kdy? Kdy? Celou dobu, co žiju. Chápeš to? Zabíjejí v nás lidskou důstojnost. Jednají s námi jako z hovady, nemají trochu soucitu. Chcípni si hladem nebo únavou, můžeš se před nima plazit po zemi jako červ. Vy to. Takhle pokořit člověka, to je přece stokrát horší, než ho zabít. Oni nás dohnali k tomu, co teď chystáme. A jde i o tebe. O tebe. A ty chceš snad s těmahle pár ubožákama dělat revoluci? Jakmile uviděj pušku, budou mít plný kalhoty. Vy to poslouchej. Zakazuju ti takhle mluvit. Ty čtyři ubožáci jsou lidi jako ty, nebo jako já. Mají po léta hlad, strach o rodiny, doma spousty dětí. Vito, ty jsi jedním z nich. Vybojujou si tak akorát kus půdy na hřbitově. Možná máš pravdu, ale budou mít za to pocit, že aspoň jedinkrát v životě mohli udělat to, co sami chtěli. Ne, já půjdu svou vlastní cestou.